musím se s tím žít, no, to nová sekira. Takže jako je to s tím hezky, ten strom, tož tady leží jako rok. Takže není to úplně mokrý, takže to by to bylo syrový, tak by to šlo daleko líp. Je to vlastně litá sekira. Podíváme se na to, jakou to dělá stopu. Takovýhle šikmej zásek. To je vlastně litá ocel. A vlastně ten předek, to ostří je pak rozkovaný. Lahoučka, kilo a půl. Moc pěkná sekirka, má to tady tlouk na kramle. Takže jako moc příjemná sekira. Vždycky se s tím dělá. Já čekám na nějakou kulatinu, tak takový trénink v lese. Za mě super.